vypadá krásně. Jako ten krom. Práci odměna. Jistě. Dobrý den. Tak na co máš chuť? Mě docela zaujal tamhle ten fit chleb. Tak já si ho dám taky. Tak dvakrát ten fit chlebí, prosíme. A možná ještě ten žitný rohlík? Ten žitný rohlík na ten jeden teda. A já bych si dal tu birošku a la krab. Takže tak, a to bude všechno. Já jsem tě sem vzala hlavně z toho důvodu, že mám hrozně ráda tady tu starou českou pekárnu z Dobřeho. Která je mimochodem starší než ty, protože je na trhu 25 let. A jsou z Dobřehovic a to je dobře. Přesně tak, tak dobrou chuť. Jdeme na to. Já jdu do toho krabanej.